Dobrý den, v tomto videu se s vámi velmi rád podělím o pět důvodů, proč neinvestuji na marži, na páku neboli na úvěr. Čas od času mě totiž někdo napíše, že si může vzít úvěr, dejme tomu s 5% úrokovou mírou a že tyto peníze vidí, že může vložit do nějakého ETF, které roste o 10% ročně s otázkou, jestli toto je dobrý nápad a jak to vidím já tedy. Věřím, že Toto video pro vás bude obohacující, pokud ať už přemýšlíte nad tím, že si založíte maržový účet, že budete investovat nebo obchodovat na úvěr. A jednoduše se podělím o svou perspektivu, která, která může být pro mnohé zajímavá. Podíváme se na faktické důvody nebo technické důvody, a také emocionální a psychologické důvody. Pojďme tedy na to. První důvod je faktický nebo technický. Důvod, proč neobchoduji na páku kmenové akcie. Důvodem je, že nákupem mnoha akcí již svým způsobem investujeme na páku, aniž bychom měli maržový účet, či jinak investovali na úvěr. Já to i hned vysvětlím. Dejme si konkrétní příklad Occidental Petroleum. Toto je pohled na zdroje financování této společnosti, či jinak řečeno na rozvahu, na pasiva Occidental Petroleum. Poslední sloupec této tabulky je poslední známý stav, tedy aktuální data rozvahy. V horní části vidíme, že společnost má přes 40 miliard dlouhodobého dluhu a leasingu a celkově 64 miliard pasiv zatímco níže vidíme, že hodnota vlastního kapitálu náležícího vlastníkům kmenových akcí činí pouze 10 miliard dolarů. To je zde zvýrazněno žlutě. Dále tu máme necelých 10 miliard preferenčních akcí, které jsou seniorní vůči kmenovým akcím a tedy bychom je z pohledu vlastníka společnosti měli také započítat jako dluh. Tedy zjednodušeně řečeno, pokud koupím akcie Occidental Petroleum, je to jako kdybych obchodoval na páku 1 :8. Mám tu totiž 84 miliard pasiv, z toho 74 miliard závazků, zde přičítám preferenční akcie k závazkům, a 10 miliard vlastních prostředků. A tedy mám zainvestováno 84 miliard v této společnosti. Alternativně bychom mohli pouze zvážit dlouhodobé financování a to by byla páka zhruba jen 1 k 6. Occidental Petroleum je hra na rostoucí cenu ropy a toto je ta páka, kterou jako vlastník této společnosti prakticky podstupuji. Pokud se hodnota společnosti stíží o 15%, prakticky přijdu o veškerý vlastní kapitál, náležící mě jako vlastníku kmenových akcí. Tedy čím je společnost zadluženější, tím větší páku jako vlastník tohoto podniku přijímám. Tento pohled vychází ze skutečného porozumění kmenovým akcím, kdy se stáváme spoluvlastníky společnosti. Poté mi přijde poněkud šílené ještě k tomuto obchodovat akcie Occidental na marži. Protože takto se dané páky násobí. Rozhodně tedy nic pro mě. Důležitý bod, který zde chci komunikovat, je, že zadlužení podniku funguje jako páka, jako obchodování na úvěr prakticky, aniž by si to investor amatér uvědomoval. Toto můžeme také často pozorovat na cenách akcí, protože čím je společnost zadluženější, tím je cena její akcie obvykle volatelnější. Druhým důvodem, proč neinvestuji na úvěr, je, že budoucnost je ze své podstaty nejistá. Pokud bych si vzal úvěr a vložil peníze, dejme tomu, do amerického trhu, sázím na budoucí vývoj cen akcí. Na tomto grafu od Moniše Pabraje vidíme, že historicky se může stát, že se ceny akcí nepohnou nikam i v průběhu 20 a více let. Například mezi roky 1898 a 1921 se nepohnuli nikam. To bylo období 22 let. Dále mezi roky 1929 a 1954 opět nikam. Mezi roky 1965 a 1982, perioda 17 let, opět zde byl kapitálový výnos nulový. A nejpozději dosáhli nulového výnosu. Od roku 1999 do roku 2011. Tedy dlouhé periody růstu se střídají s dlouhými periodami stagnace. Toto je graf, který vám pravděpodobně váš investiční poradce neukáže. A pokud ano, nechtě mu složená všechna čest. Budoucí výnosy jsou nejisté, zatímco úroky z úvěru jsou vždy jisté. A tak bychom mohli jednoduše ztratit. Třetím důvodem pro mě osobně je klid mysli. To, že za své akcie nikomu nedlužím a skutečnost, že na nejvýš mohu ztratit 100% své investice, mi dává rozvahu a trpělivost, i když trh jde proti mně. Potom se velmi těším na propady cen, protože mohu nakoupit za levno a nemusím trávit bezesné noci tím, že pokles cen na trhu mě vyhodí z mých pozic a já přijdu o významnou část svého kapitálu. Jasná mysl je podle mě pro investování velmi důležitá, protože nám dává prostor činit ta správná rozhodnutí. A čtvrtý důvod je s tímto spojení, a to je kultivování trpělivosti. Pokud chcete rychle zbohatnout, založte si podnikání, podnikejte. Investování je o dlouhodobé akumulaci či ochraně kapitálu. Není to o tom snažit se rychle zbohatnout. Ten, kdo chce investováním rychle zbohatnout, tak se tak trochu nachází na špatné adrese. Tím, že se nesnažím uspěchat své zisky, si možná zdánlivě nelogicky zajišťuji dlouhodobý úspěch, protože se nesnažím honit poslední trendy na trhu. Za páté máme tu Vorena Buffetta z jeho rozhovoru pro CNBC z roku 2018, kdy prohlásil, cituji, je šílené půjčovat si peníze na nákup cených papírů. Je šílené půjčovat si na něco, co skutečně nepotřebujeme, abychom riskovali to, co potřebujeme. Konec citace. Ten, kdo si v roce 1987 půjčil na investici do Berkshire Hathaway, což v té době byla velmi dobrá investice, jak vidíme na následujícím vývoji ceny akcie, tak v důsledku propadu cen na trhu patrně přesto ztratil vše v roce 1987. Podobně. Pokud jste na konci první světové války očekávali znehodnocení německé marky v následujících letech, což byl zcela správný odhad, a na tuto transakci jste si půjčili v německých markách a za ně nakoupili zlato, což se na první pohled jeví jako zcela správný krok, několika během následujících let byste přišli o všechno s tím, jak ceny na trhu fluktuovaly. Přestože vaše investiční teze byla zcela správná, Podobně jako investice do Berkshire v roce 1987. Buffett dodává, že neexistuje důvod pro investování na marži, kromě toho, když chce někdo zbohatnout rychle a kvůli tomu riskuje příliš. Lidé rádi hazardují, přitahuje je to a tak přirozeně hazardují také na investicích nebo na obchodování s cenými papíry. Buffett také zmínil, že je možné investovat bez dluhu a dokonce se přitom dobře bavit. A že svět nefunguje tak, že pokud si myslím, že ty prostředky, které mám, jsou příliš malé, tak to nevyřeší to, že jich získám více, protože budu neustále chtít více a více. Nikdy nebudu mít dost. Důležitým principem je kultivovat spokojenost s tím, co právě mám, a ve svém rozhodování vycházet z upřímné spokojenosti a ne z nedostatku. Buffett měl na začátku 10 000 dolarů. A jak říká, byl jsem plně spokojený s tím, co jsem měl. Zakončíme citátem Buffetta a Charlieho Mangra, který říká: Jsou pouze tři způsoby, jak může chytrý člověk zbankrotovat: liquor, ladies and leverage, česky, alkohol, dámy a páka. Toto je podle mě velmi výstižné to bylo tedy pět mých důvodů, proč neinvestuji na úvěr, na páku, proč nevlastním maržový účet. Dívali jsme se na podstatu kmenových akcí, dívali jsme se takto na faktické důvody neobchodování na páku, dívali jsme se na to, že pochopitelně budoucnost je nejistá a že to, co se stalo v historii za posledních deset let, zdaleka není jisté, že se zopakuje v následujících deseti letech. Možná bych prohlásil, že. Je to tím méně pravděpodobné, že se to bude replikovat v následujících deseti letech, když jsme toto už měli v předcházejících deseti letech, tedy růst zejména amerického trhu, ale také ostatních trhů. A také jsme se dívali na psychologické nebo emocionální faktory, a také jsme zmínili Vorena Buffeta. Já jsem velmi spokojený s mou snahou kultivovat trpělivost a spokojenost. S postupnou akumulací kapitálu a podle mě je to dobrá příležitost také kultivovat naše osobní kvality, opravdu se spojovat s trpělivostí, s takovou odpoutaností od toho, jestli cena akcie roste, klesá, co, co se právě děje na trhu, jaké jsou zprávy a tak dále, a zaměřit se na náš dlouhodobý cíl. A pokud někdo vydělá 100 za rok, tak je to pro něj jistě super. A já jsem spokojený s tím, že dlouhodobě získám svých 15 ze svých investic. Pokud vám toto video přidalo hodnotu, zanechte tu prosím palec nahoru, také odebírejte tento kanál. Kromě investičních principů, mých pohledů se také díváme na konkrétní akcie, a také pokud se děje něco zajímavého na trhu, tak vyrábím videa také. O tom sdílejte do komentářů níže, jestli máte zkušenosti s obchodováním na marži, na úvěr, jaké jsou vaše zkušenosti, jestli takto konzistentně vyděláváte peníze nebo máte špatnou zkušenost, to jistě bude obohacující pro ostatní a já se na vás těším v příštím videu.